Servus a vítejte. Jak už název videa napovídá, tak... Moment. Co když zapomenu, jaký název jsem chtěl dát a dám jiný a vy nebudete vědět, co název napovídá? Zajímavá myšlenka, zajímavá úvaha. No, ale... Dobrá, zkusíme to jinak. Jak už název, který chci v tuhle chvíli použít, napovídá, víte, co bude následovat. Ale nejdřív, abych vás přiměl zůstat trošku díl než pár vteřin na můj úvod, tak se podíváme. Máme tady novou holku. Aspoň doufám, že jsme ji neviděli teda. Tuhle jsme viděli, že jo? Tuhle jsme taky viděli. Tuhle taky. Takže je tady nová. A zatím jsme to neviděli. Takže počkejte si. Ale, jak jsem řekl, jak už název videa napovídá, jak říkám, doufám, že bude ten, který chci použít, tak jdeme koupit nový auto. Mimochodem, kdyby bylo na mě, tak vůbec nový auto nekupuju, protože prostě auto je jako holka na celý život. Jo, to prostě nevyměníš, když nejseš nucený, že jo? Ale vzhledem k tomu, že se nám otevřeli, nebo že se otevřeli nový auta, tak je potřeba zvolit nový a lepší. Mimochodem, ještě jednu věc, než teda začnu tady vymýšlet, nakupovat, tak pokud by bylo na mě, nebo pokud by záleželo jenom na tom prostě mít auto, tak stačí jedno, tam není potřeba měnit, vole. Jenže jde o to získat všechny baby, aby mi zatancovali. Teda chci říct, jde o to vyhrát všechny závody a mít respekt. A pokud prostě potřebuju vyhrávat závody, tak potřebuju nejrychlejší auto. Takže, za prvý, jdem se podívat, počkat, jo, Space, Show Engine, tak. Ale jdem se podívat teda na rychlost a na koňský síly. Takže 9. Si děláš prdel, ne? Píčovi, paní. Je to samý, ty vole, jděte do prdele s takovýma srágorama, vole. 7, 2 a 200. To už je lepší. To už je mnohem lepší. Eclipse GT. Tak, co tohle? Co Eclipse GT? 7, 2, 200. Tak tady si můžeme vybrat novější model. Při placení 502, jestli teda správně vidím. Tady máme teda už 210 a 6,5. Sice je to stará Kraxna, 1999 rok výroby, ale koho to kurva sere, když to jede rychle, ty píčo. Tak, 6,7, 210. Kolik mělo tady to? 6,5 a 210. Takže tohle má ještě navíc lepší zrychlení, jenže tohle je novější, ale zase, ty vole, jako přes 10 000 ušetřím na něm, ty vole. Tady to už je horší, zamčený, ale jako nářez jak svině v základu. Už v základu, ty píčo. A tohle, 4,8, nevím, 4,8, tak to je stejný. Počkat, 400, jo, to je stejný. Ne, tohle je lepší, samozřejmě. Jo, takže, zatím teda berem tohle, protože tohle má v základu 6,5 a 200, dopí, kurva, já jsem to nechtěl, a 210 koní. Tak, koukneme na Toyotku. Mimochodem, já si myslím, že mám 2.4, že jo? 2.4 jsme kupovali. Tak, koukneme na tohle. Tady jako 7.2 140, nic moc. Já si myslím, že mám tuhle. Takže hovno, v podstatě, jo? Ale tak jako v základu dobrý. 7.2 140, tam prostě nic víc není. 6.8 180. Tam to mělo přes 200, že jo? Tady má 6,6 a 180, jako rád bych Spider, 6, no tak to ani hovno. I když tohleto by možná mohlo být dobrý, ale ne, budem koukat na rychlost a na koňský síly. Tak, co máme tady? MR2 Spider. 6,8, 132. Jako ono tohleto, protože 19, já tady nemám sice hmotnost, ale
pokud já třeba budu mít auto, který bude mít 150 koní o hmotnosti, dejme tomu 800 kilo, a budu mít auto o, dejme tomu 250 koní, to znamená o 100 koní víc, jestli jsem teda řekl předtím 150, ale bude těžší, třeba já nevím, bude mít třeba 4 tuny, což je mimochodem Hummer, nebo Hummer má vlastně přes 3,5 tuny musí mít C-čko, no to je jedno, prostě kecám píčoviny, ale rozumíte, co chci říct, jo? Hmotnost se taky počítá. Když mám jednoho koně na kilogram, anebo 300 koní na 500 tun, tak to je kurva rozdíl. To je vole 8 třídí do prdele. Navíc to je zamčený. 6, 4, tak tohle je pěkný. Tohle je pěkný, Toyota Supra. Ale je to zamčený, takže tady nemá smysl koukat vůbec, vole. To je jenom tak jako, že můžu slintat. Do prdele, jak jsem na to? OK, 4355, ale... Jo, máme tu 2.4. Máme tu 2.4, hele, Toyotku teda zatím dobrý, jo? Jako Golf GTI, jako golfíček jako dobrý, jo? Sice jsem ho nikdy neměl, ale... To nemění díru, prdele, přes 10, ty vole, zrychlení, nasrat. Tohle taky úplně nechci. Jetu, ty vole, 7.7. A tady máme odemčený všechny, takže vím, že Volkswagen prostě nechci. Tak. Subaru. Jdem se kouknout. Tady máme jedno jediný, protože zbytek je zamčený, takže tady asi není úplně co řešit. Tak, jdem se podívat na motor. 7.8. Takže tady prostě není co řešit. Do prdele, proč já jsem takovej čurák a vždycky ty vole... Do prdele, nechci vole. Tak, Lexus. Tady ty vole nevím, jo, mám? Mám odemčený všechny, teda obě. 6,8 a 200... Hej, to vypadá dobře ty vole. Jako motorově samozřejmě. 6,8 a 215, takže tady máme vlastně stejný. Tady je jenom akorát SE, to znamená nějaký dvě písmenka prostě na tu zadní kapotu navíc a připlatíte si, dejme tomu, přes 16 tisíc, jo, přes 17. Takže nevím, jestli ty dvě písmenka tam chci navíc, ale uvidíme. Tak, jdem se kouknout na Mazdu. Tam máme teda jednu jedinou otevřenou nebo odemčenou. Jak seš na to? Ty krávo! RX-7! Já myslím, že není co řešit. V základu ty vole 4.9, v základu 4.9 a 255 koní. Kolik jsem měl tady? 4.9, 255. No tak hele jo, jako je to úplně stejný. Počkat, já jsem měl pak ještě tady Mitsubishi, že jo? Mitsubishi a to bylo tohleto, ne? Nebo ne? No tak to je jasný, vole. Jo, pokud. A tady nemůžu nic vlastně Nissana. Nissánek je zamčený. Tak, máme teda buď. Jo, protože... Hele, 290, nebo ne 290. Počkat, 16, já jsem řekl 16. Tak jsem píča. No, to je jedno, ale ty dvě písmenka stejně, ty vole, přes dva... Ne, přes dva, přes 16 stovek. No, to je jedno. Tak, ale myslím si, že ty vole, tady to je jasný. To je jasný. Jenže já nemám prachy. No nic. Jak jsem na tom? Ještě sell car. Show engine. Já si myslím, že bych to měl nejdřív spravit, ty vole. Jo, to je dobrý nápad. Jdeme spravit... Počkat, moment. Něco zkusíme, jo? Tak. Aha, kolik za něj dostanu? Mám nějaký... Ty vole... Ne, jdem ho spravit a pak koupíme mazdičku. Tak, kde pak já můžu spravovat auta? Ale do píči, vypadni. Tak, kde pak já můžu spravovat auta? Ve warehouse, garáž... Garáž? Jasný, jdem do garáže. Tak, tady spravit, ty ve dvojku, a jebat vole, jasný, oprav to kámo, vyhlaď to všechno, mimochodem to zničený auto, nebo to zničení je od policajtů,
Takže, do prdele, tak. Tady, car showroom, a jdem. Já vím, že... Počkat, jak jsem na tom s penězma? Blbě. Tak, silkár. Sbohem. Sbohem. Toyotko. Ty vole, bolí to. Je to fakt bolestivý. Je to jako kdyby odcházel můj syn do světa. Já nemůžu. Já vím, teď je to možná si říkáte, ty vole, nehraj to, ty vole, nedělej se, vole. Ale jako, jsem možná blázen, nebo spíš, kurva magor, ale vážně je to těžký prodat první auto, ale, no, když se to tak vezme, tak to tak těžký nebylo. No nic, jdem si koupit mazdičku, RX-7, mimochodem, RX-8 chci hned, počkat, tady potřebuju... Ne, neuznaj mi to. Smradi! No nic, berem. Bílou? Že bych vzal bílou? Ne, vezmem černou. Ne, vezmem žlutou. Jasný, berem žlutou, to je fuk. Automat? Ty vole, automat, pičo. Ještě abych hlídal ty vole. Tak. Tak, teď teda... Po 10 minutách. Počkat, do prdele. Tak, po 10 minutách já se můžu do warehouse, jasný, do skladiště. A jdem se kouknout. Tuhle jsme viděli, že jo? Jo. Tuhle taky. Pořád jsou moc velký. No nic, jdem se podívat tady. Užijte si to. Myslím si, že... Jo? Nevím jak vy, ale... Kdyby prodávala nemovitosti, tak jsem se zadlužil do 80. generace svojí a koupil bych úplně všechno, co by prodal, protože ten pohled... Nemám slov. No nic. Takže. Seru na to. Takže první věc, jdem trošku rozflákat můj nový auto. Ale nejdřív máme tady New Fucking Respect Challenge. Takže Francine. Jdem se podívat na další holky. Mimochodem tohle jenom projezd v časovém termínu. Is this your car? Sweet. Maybe you could take me for a ride sometime. But first, you gotta show me you can handle what you got. Exactly. Yeah, go show me what you can do, baby. To si píš a ty mi pak ukážeš... Cože to? Ty vole, tady jsou oleje hodně? To je hodně dobrý. Cože? Za ten prdel, ne? Moment. Díky! Aha, píču. Hej, tak tohle bude hodně dobrý. Já si myslím, že tohle bude mnohem lepší na drifty. Kurva do prdele, proč já mám tyhle v tom rohu, kde mám čas? Který mi... Ty píčo, to bude hodně přetáčivý, kurva. To bude na píču. Prdele, tyhle, to zas bude moc, ty vole. To si budu muset... Ty vole, to budu muset hodně, ty vole, s tím na tom zapracovat. Já jsem
úplně nejsem jistý, jestli, ale jo, vezmem to. Ty debi... Co to kur... Tady, jo jo. Kurva, kdybych tak věděl, kolik ty pičo, ale tohle bude hodně dobrý, tohle bude na ty drifty hodně dobrý, si myslím. Takže teď. Kurva, 50, ty vole, vcaj. 86, ty vole, já si myslím, že tohle bude hodně. Uhněte, kreténi! Tohle bude hodně dobrý na driftíky. Mám novýho... Au! No tak, mám novou oblíbenou hračičku. Ty vole, já si budu asi koupit nový auto. Ty ve 30! Do psí! Uhněte, kreténi. Tak, díky. Co everyone knows, vole? Co jsi to říkal v tom rádiu? Blázne. Uhni, vole, já tady jdu oslňovat babu, vole, rozumíš? Která mi potom bude za ta... Která mi pak... Pojď! Jo! Wow, that was so cool! Come on, let's go cruise someplace! To si píš, ale nejdřív mi zatancuj. Teda, chci říct... Mohl bych se... To je blbý slovo. To jsem nechtěl použít! Mohla bys mě okouzlit svou krásou. To jsem chtěl říct. Tak, kurva do prdele. Tak, jdem se podívat rovnou, protože tam jako není co řešit. Mimochodem... Jop. Tak, se ukaž. When you first get there, Titcha got your heart pumping. I'm punching in your suffering. No, you can't run when the mother starts something. Tell me what you gon' do. Can you slank up on the shoulders? Are you hanging with the holders? Tell me what you're in for. Can you maintain the pain? Come up on the bangers and the rollers. Was a Glock in your back or something? Did you have to go and kill that? So you robbed the 7-Eleven and got caught. You tell me, do you feel that, bitch? Old fake ass. Mama got a Benz, daddy got a Lexo. All you had to do was go to school and try to act a fool. Rather chill with your Sancho. Now tell me now what you gon' do. Now you suck in jail, I'm passing out endo. Never chillin' with your campos. Got your baby on my line through the popping ass window. Tell me what you gon' do when you got a headache, ain't got no aspirin. Don't even buy the answer here. You better watch out for the n- trying to get up in your ass. Yeah. What you gon' do when you ain't giving no love? Okay. Na tebe nemá krásku. A, tak. A teď. Tady. Dáme ještě Nefertari. Nejkrásnější jméno, jaký znám. Teda, neznám, ale to je jedno. Mimochodem, tady to je taky jenom o tom projet. Hi. I seen you around and I think you're cute. Show me what you can do and you and me can maybe go someplace together. Okay. I like you. Me like you too? Tak, tady to. Dobrý pičo, koukám na čas, ty vole, a... Cože, tam jsou dvě nebo tři? Nevím, to je fuk. Jak říkám, já tam mám... Kurva! Já tam mám... Ty vole, teď nevím, jestli... Jestli tady... Prdele... Jo. Ne, blbost. To prdele, teď se to... Kurva, já jsem píčus! To je jedno, vole, to se stává, uhněj, píčusy! Já to tam nedám, ty vole. Je to... Ne, není, protože... No vlastně, že to tady není, vole. Co? Píču si! Tyba, to si až praj! Tyba, co to je? Uhni! Tyba, tohle bude na hovno jak svině. Co to? Aha, tak to nebyla i dvě, ani tři, to byla jedna. Tyba, kolik musím checkpointů? Jo, aha, jenom tam a zpátky nejspíš. Uhni, píču si! Tak pojď. Pojď, krásko. Máme jí. Okay, you got me convinced. Come on, let's get out of here. Tak dobře, vypadneme odsud. A zatančíš mi?
Tak, asi rovnou se na ní podíváme, ne? Protože vy byste mi to neodpustili. Tak, já si pak půjdu do garáže spravit káru, ale uvidíme, za kolik to mám. První... Moment, já jsem se nepodíval ani tady. Jo, tady tu máme. Tady to... Snowboarding. Jasný. Tak, Francine Friendly. Je přátelská a... Adoring fans. Chodí ven. No, prostě chodí ven. Tady ta. Vaří. Sleduje akční filmy. A na zahrádce. Ty vole. Jako to je. Co jsou sebejistý? No, to je jedno. Neferteris name znamená tady přichází ta krásná. A pak ty ostatní? Ale nejspíš. No, to je jedno, jdem se podívat na tuhle. Steps ahead, too hard to swallow this eyeglass reflection. Truths and astrologers, stars, galaxies, galleries of arms wave. Front and back rows untamed. Crucial, using maximum amount of brain. Grinding the edge of my axe to stay awake. Lane shifted, stay at a distance. Have my way with the sentence. Hail the vicious, hurts when it works in reverse. And you find that you truly have a mind of art. But your mouth doesn't want to help you out. When you speak and all you do is spit a line of chalk. I'm responsible for this. Invisible pulses on a wrist. What's a risk if you don't believe that one exists? Guests on Venus, dances in Vegas. From the bottom of the pit, you can't mistake us. Eyes full of hunger, strive to pull you under. Eat in limited circles, speak in energy circles. Prevail your wonder, rob the Viking mad child. That's and then we guarantee to breathe the call of the wild. Já myslím, že tuhle krásku žádná jiná neohrozí, takže navždy budem spolu. Teda pokud mě neopustí kvůli nějakému hezčímu. Ale to je jedno, to se určitě nestane. Já mám totiž... Já nemám nic. No, doufejme, že to nezjistí. Nebo... Když to zjistí, tak jí to třeba bude jedno. No, jdem se podívat do garáže, jasný. Že potřebujeme opravit káru, to je za prvý. Ve desítku. 400, parád. Zkusíme teda trošičku vylepšit svoji káru. Pak si dáme nějaký závod. Tak, mimochodem, kosmetiku. Jo, já jsem teda čekal... Ty vole. Ani hovno. Čus. Ne, tady, zkusíme. Jo, to prostě není... To prostě není... Ačkat, ne, dáme tam, na tohle se bude hodit spíš tohle, ne. Potřebujeme počkat. Hej, tam se tohle hodí moc dobře, ty vole, change color. Já si myslím, že ta modrá je tam moc pěkná, ale moment. Ty vole, může to jít. Moment, já to udělám jinak ještě. Takhle. Fly. Tam asi... Ne, ne, jdi do prd... Cože? Hej, to jsem nechtěl, kurva, ne? To prdele, vole. Tohle jsem chtěl, kurva, neserte mi. Do píči, já jsem to chtěl modrý! Apply, vole, neserte mi, kurva. Tak, a dáme si tam modrou. Tak. Ty, já jsem nechtěl, ale... A tady. Zkusíme změnit. Silver metallic. Nebo... Zkusíme... Ne, zkusíme bílou. Já věděl, že si mám vzít bílou do prdele. Takže to se bude hodit. Ty vole, a co? Kurva. Co tohle, ty vole? Já jsem nechtěl... Ne? Do prdele?
Aha, to nechci tohleto. Clear. Ty vole, tak děláte si srandu. Hud. Jo, aha. Ty kráso. Wow. Tohle určitě ne, tohle určitě ne. To taky ne, vole. Hej, dáme to stejný. To si píš, dáme tam modrou. No tak, kurva. Tak. Apply. Pěkný. Tak, dobrý, jdem trošku ještě poštelovat tady kola. Aha, ty mám. Dobrý, nevadí. Tak, počkat, zkusíme. Si myslím, že to je jenom kosmetická vizáž. Nebo kosmetická úprava. Ale zkusíme. Ne, necháme, kola necháme bejt. Tak, zkusíme. Já tam mám fakt jenom světla. Kolik to stojí? 300. Jdi do prdele. Hele, nebudem utrácet jako úplně moc. Vole. Něco se tam mění, nevím sice co. Jo, tohle je hodně pěkný. Můžu to nějak... More info. Aha, tak dík ty vole. Dáme vole, nevím. Tak, zatím teda jsem měl ten druhý. Takže tady... Ty vole, to je pěs na oko. Ale tohle jsou hrozný, ty vole. Tyhle jsou fakt hrozný. Co tohle? Ty vole, to je taky na hovno. Ty vole, to vypadá hrozně. To fakt vypadá hrozně, ty vole. No, čekal jsem... tady to jsem chtěl, že jo? Tady to je tam pěkný. Jasný, dáme tohle. Tak, co tady? Aha, no tak, jdi do Co mi to... Holy fuck! 3000. Ty pičo, jak se to projeví? 135. Za 3000 ani hovno, vole. Zatím drahý, ty prase, vole. Ale zkusíme tady. Jasný, berem. Trošku zlepšíme kola. Zkusíme Yokohamu. Za 900. Proč ne, vole, berem. Berem Yokohamy. Tak, zkusíme brzdy. Máme, co bombo? 300. Ty vole, 4, 6. Za trojku. Ha! Počkat, já bych si... Počkat, přece jenom bych si tam asi dal aspoň nějaký ty vole lepší. Ale za 300 berem tyhle, jasný. Tak, co je tohle? Nevím, nějaký elektronický části, vole. Zapade, beru ty vole. Co tohle? 25, beru vole. Co je tohle? 300, jasně, berem. Tak, co tady? 45, ty vole. Dej to sem, tlač to tam, ty vole. Aha, 164. Beru taky, vole. Co je tohle? 500. Počkat, ty ve 318. Ty ve to mi ještě sníží, ty vole. Jděte do prdele s tímhletím. Počkat, já potřebuju tohleto, tady. Ty ve 12, 200. Ty jdi do prdele, nemám na utrácení v tuhle chvíli. Tak, 27, 1900. Ty píčo, 37. Tyhle to by fakt jako přidalo hodně, hele, dáme tam Venom. Počkat, jak to je? 41, tyhle nevím, jestli úplně chci. Počkat, takhle, jaký je v tom rozdíl, ty vole? 600, hele, berem, tady za 750 nějakej, jasný. Šoupni to tam, ne, ty vole, neser mě, vole, tak, co tohle, vejfuky. Aha, ten mám, tak, zkusíme tady. Jeve, to je hrozný, vole, to je hrozný. To nechci, tak, zkusíme. Ty ve 790. 600, nechci. Tak, zatím ne. Ty vole, super sport, 1100, ale 125, berem, vole. Jasný, odpružení beru.
Nějaký další, za 55, berem. Tak. A co tohle, první nějaký něco za 95? Asi není potřeba teďko v tuhle chvíli, nevím co to je, sice koukám jenom 342. Seru na to v tuhle chvíli, tak. Escape. Buy all upgrades. Jasný, čtyřku ty vole, klidně fouknem. Klidně jí tam fouknem ty vole. Tak, a jdem si zahrát nějaký Clumic. Tak, první věc, co jsem chtěl teda tady dořešit. Tady ty mám teda všechny tři projetý. Jo, počkat, já se teda tam skočím. Ty vole, už mám půl hodiny, jo, nahrávám, ty vole, zatím jsem neudělal ani hovno. No, nevadí. Tady v tuhle chvíli, nebo v tomhle závodě, nebo v těchhle závodech, hele, máme všude první, jenže respekt nemám nikde na maximum, jo? Jako je to například, tady taky ne, počkat, tak, to je tady, ne, tady. Jo, první je max, druhý je max, třetí, tam se mi nedařilo, no ale nevadí. Tady to je proto, že ten závod vyhrát není těžký, jo, ten závod vyhraju, to jo, není problém, ale problém je v tom, dojet to na ještě s 250 bodama, což je leader lap, nebo já nevím, jak to tam bylo, prostě když vyhraju nebo projedu první nebo jsem první po projetí kola, nějaký tričky, to znamená drifty a tak dále. Tak, ale tady to jsem teda jel, tady teda máme třetí závod, zatím to necháme bejt. Tady to jsem zatím nejel, nebo tady to se mi otevřelo, takže dáme si, ať teda auťák, nebo hra o autech není jenom o tom, že tady budu pouštět tanečky bab a tu nitkáru, jo, takže mimochodem, já jsem idiot, protože tohle to je, nebo tady já jsem vždycky kliknul nebo zmáčknul jenom enter, tady v případě musím dát vlastně space, abych nějakým způsobem, já nevím, jestli to je nějaká výzva nebo něco, ale mrdat, vole, takže jdem si teda vzít, ty píčo, to je kára, vole. To je kára, vole, on má dráčka na sobě, a on má, cože on to má, on má Mazdu, ne, co to měl, já si myslím, že má Mazdu RX-8, já mám sice mladšího brášku, nebo mladšího, staršího v podstatě, menšího, tak pojď, kámo, tak pojď, ty pičo, to je odpich! Ty vole, on se mě drží, ale docela, no i když, ty vole, už začíná ztrácet, ty vole, 120 takovouhle, nemáš šanci, kámo, nemáš, kurva, ty piči, tyve, to se drží, tyve, to drží hodně dobře na té silnici teďko, ty kreténe! Hele, když tak jako není co řešit, pojď, ty vole, drifting, vole, jak to, že tam není do piči? Tyve, co to je za píčovinu? Tak pojď kámo. Do píči, já jsem kokot. Dobrý. Ty pičo, nevím kde jsem vůbec, ale to se nepočítá. Pičo. Do prdele, ty pičo, tak tohle nebude úplně. Pičo. Ty vole, já jsem si možná mohl nechat to pomalejší. Prdele. Jedem. Pojď kámo, pojď. Pičo, kolik, jedeš ty čuráku, to je dement, vole, zasranej. Tyhle, to je idiot, vole, vypráskanej, drifting, vole, no, až teďko, jo, do píči, kreténi, vole, vypráskaný, děkuju. Yes! Ale nebudu mít, tisícovku, jo, to je přesně to, co jsem říkal. To je přesně to, co jsem říkal, tady potřebuji prostě, nevím, já jsem za ním jel ty vole celou dobu v podstatě, což bych asi neměl říkat, ale roztlákal jsem si to ty vole, ani nevím vole, no, nevadí. Tak. No, bylo to těžký, ale zvládli jsme to. Tak, ty vole, tady to, kurva, oni mají všichni takovýhle káry, jo. Co tohle to?
Mitsubishi. Ty vole. Ej, kočičko s 12koma. Teda s 12kou. Ty vole. Ona má... Moment. Ahoj. No, tak kurva už si zamávala všem, ty vole. Ono má nejspíš... Ono má nejspíš pravou... Teda pravý prso, jedničku a levý dvojku. Proto to tam měla, že jo? No, ale to teďko nebudem řešit. No, ale tak jako o jedno číslo není zas tak až takovej problém, si myslím. Kdyby měla třeba 71, pičo! Kdyby tam měla 71, ty kreten! Ty čurák. Tyhle, tohle je to pič! Uhni, debile! Tady se jezdí závody, kreten! Ty, já jsem si vyplácel veškerej ten, vole, dusík na minulý kolo. Prdele, jděte do hajzu. Pičo! Tak pojď, kámo, tak pojď, tyhle, sice bych úplně neměl jako plácat dusík. Ej, paní kreténe, tady jedu, bura, ty pič, near miss, ty pičole, ty krát, ty čuráku, to je dement, vole, do pič, hej, to si děláš prdel, ne, vole, do prdele, on do mě, ty skundy ksichce, pojď sem, já ti rozšekám, prdel, pičo, tady s těma, hej, ty vole, tady to auto mít, ty pičo, hned od začátku. Tak ty vole, se neseru s tou první driftovací challenge, vole, pro ženskou, vole, jako kokot, ty vole, tisíckrát, ty vole. Uhněte, debilové, vole. Do pr... ty pičo, pičo, pičo. Dobrý. Ne, právě jsem nezačal rodit, jenom jsem... Prdele, vydechával, vydechával, aj, pičo. Dobrý, v klidu, v klidu, v klidu, v klidu, pojď, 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 pojď! Tak pojď, kámo, to zvládneš, vole. Tohle prostě je tvůj závod, vole. Tohle je tvůj závod, máš novou káru. Uhni, piču, do prdele, to je tak přetáčivý, ty vole. Jo, dobře, díky, kreténe, vypráskanej, vole. Ty kráso, tohle není dobrý, ty vám budu muset, já budu muset ten dušík, přesně tak, já budu muset ten dušík šetřit. Podu si to trošku pod pokličkou. Uhni, vole. Já si myslím, že... Píčo, to je přetáčivý jak svina! To píči, já se poseru. Dále, 240 bodíků, ale to je super, ty vole. Já mám 240 bodíků, vole. Ale skončím poslední! I když teďko stačí position... NE! Oni jsou dvě kola! Do prdele, to jste mi neřekli, ale čů... Dementi vypráskaný do píči. Tak to je skvělý, ty vole, to je fakt skvělý, vole, do píč. Ty vole, no ale pořád bych mohl být první. Sice, ty vole, o kousíček. Tak, zkusíme třetí, nějakým způsobem vyhrát, ty vole, musím se podívat, jestli tam jsou dvě kola, nebo jenom jedno, nebo tři. Já mám zase zničenou káru, ty vole, a ty kreténi se ani nedotknou a mlátí tam, ty vole, očukávají mě, ty vole, píšťalku, vole. Do prdele, vole. Idioti, dělej, vole, přestaň mávat, kurva, vole, nejsem na to zvědavej, vole, do píči. Teda, pardon. Ty debile, vole! Ty pič! Ty ve, co se tady teďko jede, jako? Na nákupy do Kauflandu, protože jsou slevy? Uhni! Ty debile, vole! Hedement, vole. Jako teď ses rozhodl, že pojedeš do Kauflandu na nákupy, ty vole, všichni! Piči! Ty vole, to je přetáčivý jak svině! Já to už se fakt, ty vole, já budu se fakt ten dusík, ty vole, tři kola, dobrý, máme tři kola. A i když to není moc dobrý, ty vole! Ty vole, to je přetáčivý jak kunda! Do prdele! Pojď, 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 pojď! Dobrý, v klidu, v klidu! Tak, hele. Uhni, ty debil! Ty piče si zasej! Tak, pojď, kámo, pojď, kámo. Pojď, to zvládnem, to zvládnem. Ty vole, tam stačí fakt jako jenom ťuknout do toho mezerníku, ty vole, a hned jdu do jumpu, teda do driftu. Tak, pojď, vole. Aaaaaj! Pičo! Proč je tak skurvený? Ty vole, co to je za krák? Ty vole, za krák šlo, ty vole! To je ono, jste v prdeli! Teď jsem tady já!
nadvláda! A piča! Poč! Teď jsem tady já! Do pičine! Ty kreténe! No, tak to je skvělý, ty vole, to je skvělý. Ty vám budu rád, když skončím třetí. Do pič! Ne, ono to prostě nepojede, vole, víc. Ono to prostě nepojede víc. A ty kundy vypráskaný, vole! Prdol! Piči, vole! Zasraný, ty vole! Prdol, ty prátem, fakt, prdol! Já jsem vyhrál. Nevyhrál. Do píči. Ne, počkat, tohle je poslední. Jenže... OK. Super. Tak, máme další challenge. Yes! Respect challenge is available. Pičo, vole, jdem si ještě nějakou holku oslnit. A já si myslím, že další... Maria. Já si myslím, že další závody... Hey, nice car. You want to take me for a ride in it someplace? But hold up. I've seen too many guys who drive like madmen. If you want to get with me, you gotta show me you know how to drive. Yeah, woo! Go for it, babe! Já umím řídit do prdla. Počká, tak to je teda. Takže 16 checkpointů za 2 minuty. Ha! Pohodě, vole! Píčo! Že to prostě musíš tím projet, ty vole! Asi taky navymýšlí, ty vole! Takže, ale vezmem poslední. Tohle je přetáčivý jak svině, ty vole. Tohle je fakt přetáčivý jak svině. Co děláš prdel, ty vole? Ty ve, to snad není možný, vole, do píče. Já se toho musím dotknout, já to musím fakt projet, ty vole. Asi tím největším možným, ty vole, do prdele. Jo, dobrý. Co? Jo, tady, dobrý. Jak jsem na tom? 7. Ale to bude v cajku. Nebude to v cajku. A je v cajku, vole. Teď mám zrovna 8. Prdele, ty vole, proč mě tady bereš, ty vole, po takovýchhle cestičkách, ty vole. No nic, ale já si budu muset na tohle auto chvilku zvykat. No, možná tak do konce série, týhletý. Mimochodem nevím, jak ještě kolik videí tady z té série vydám, protože... no, uvidíme. Protože tady nejsou challenge jako v jiných hrách. Tady je to prostě jenom o tom dojet ty závody a získat respekt. Paráda. Yeah! Woo! You are the bomb! Come on. Let's get out of here. Jasný. Tak, podíváme se na poslední taneček. Paní hovno, vole. Policajty nechcem, vole. Tak, za prvý. Garáž. Jasný. Ale nechte mě nejdřív spravit moji lásku. Teda druhou. Teda první. Teda na prvním místě je auto. Až pak je ta... Kurva, já si nepamatuju její jméno. Ale má nádherný oči, to stačí vědět. Takhle. Tak, jdem si zapamatovat jméno. Aiko. Jo, to se dá dobře zapamatovat. Ale taky může říkat zlatíčko, takže... Maria. Is independent. Independent, ty vole, to kurva do prdele, jak to je česky. To píči. Nevím, to je jedno. Emotivní passionate. To není pasivní, to je ale vášnivá, ne? A dobrodružná. Tak se nepodívat. Jasný.
myslím, že máme jasno. Jediný co, tak si vezmu číslo od týhletý holky na její dietoložku, protože fakt jako ty vole břicho dobrý, ale... Počkat, máme... Já se rozloučím. Nebo ne, to bych vám neudělal. Počkat, já mám... Moment! Počkat, já se teda kouknu, progres, jak jsme na tom. To znamená, já mám 9 holek, ale 10 videí. A to je přesně s touhle. No nic, počkat, takže, jo, dělej, kurva, já potřebuji do warehouse. Dělej! OK, video číslo 2, Aiko, užijte si to. Lord, my life is hard, far forever. Sunshine brings vital, that stormy weather. Lord, my life is hard, far forever. Sunshine brings vital, that stormy weather. Lord, my life is hard, far forever. Sunshine brings vital, that stormy weather. Hard life, hard times, I'm rhyming, shining. Death to the dumbest, being blind by the devil. I'm rolling with nothing but rebels. See y'all click, we stand together. Nothing to leather, scatter scheme. Fantasy haters, steady dream. I'm seeing demons lurking in the dark. Enemies in my sleep, trying to get at me. They wanna see me 6 feet deep. But I'ma watch they soul weak, trying to creep me. And enemy got the use of heat, cause I'm rolling with G.O.D. And all my real dogs, I feel me come and roll with me. Then it's cold with me, ride down this road with me. Break for the soul with me, but do that really. Vzhledem k naléhavému důležitému zprávě musím právě teď narychlo odejít. Mějte se, díky za všechno a u příští epizody, servus.